Krásný dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás už u 31. dílu pořadu Požních k Turkovi, který se nemenuje po nikom jiném než potom, kterého se ptáme na jeho názory, a to Filipa Turka. Ahoj, Filipe. Ahoj, Gabriela. A ptáme se ho nejenom já, Gabriela Sadláčková, ale ptáte se také vy, naši diváci. A my vám za to děkujeme, že nám píšete komentáře, které můžete psát jak na naši televizi, internetovou stránku vox.tv.cz, kde vycházíme pravidelně v neděli, anebo na náš YouTube, kde vycházíme pravidelně ve středu. Já to malinko zrekapituluji. 1. května roku 2004 vstoupila, Evropsk, vstoupila Česká republika do Evropské unie, tehdy šlo do té doby myslím o největší rozšíření, spolu s námi se k Evropské unii přidalo celkem 10 států, myslím, že včetně nás. O vstup do EU jsme žádali už v roce 1996, za Českou republiku předal žádost tehdejší premiér Václav Klaus, u kterého ti mimo jiné naši diváci často vyčítají, že ho zbytečně adoruješ. Jako prezident o 8 let později svým podpisem vstup spečetil. Takže vlastně Václav Klaus je takové skoro rovnítko s Evropskou unii, což je možná paradoxní, protože právě Václav Klaus se nyní k Evropské unii vyjadřuje velmi skepticky. Dokonce říká, že už tehdy se mu směřování Evropské unie úplně nelíbilo. Cituji, a to konkrétně z České televize z roku 2019: Do EU jsme vstoupit museli, nebyla alternativa. Ale teď bych klidně odešel řekl Václav Klaus v roce 2019. Byli jsme, Filipe, tehdy v pozici oslabené postkomunistické země a nezbývalo nám nic jiného, než vstoupit do Evropské unie? Tak já bych se rád zastal opět pana prezidenta, <laughs> protože on nebyl tou osobou, která by rozhodovala o všem. On byl premiér, respektive prezident, když to podepisoval a byla jeho povinnost podepsat a dělat ten ústavní úkon, který on dostal, o kterém rozhodl samozřejmě parlament a tak dále. Takže v žádném případě není možný říct, že to někdo zjednodušeně jako pojme tak, jako že Václav Klaus nás přihlásil, podepsal, zavedl do Evropské unie a pak ji začal kritizovat. To takhle není. On byl největší kritik, až, ať už Maastrichtských dohod, Lisabonské smlouvy a tak dále, v tu dobu, v tu danou dobu, protože na rozdíl od všech těch ostatních lidí, on všechno to vždycky přečetl. A jenom jako ta Lisabonská smlouva, tyhle věci jsou strašně dlouhý spisy a. Málo kdo dokáže analyzovat a jako dělat nějaký časový rozbordný věci a představit si i ty následky, které to bude mít z dlouhodobého hlediska v dlouhodobém horizontě. Takže, takže v žádném případě bych mu tohleto nějak jako nepodsouval, že on nás do té Evropské unie zavedl a potom nás z ní, jako potom říká, že by je, vystoupil. Já musím zase říct, že úplně nesouhlasím s tím, že by, hmm. že by z ní klidně vystoupil, hmm. že by to byl můj názor a ani si nemyslím, že on by si nebyl vědom všech těch negativ okolo. Nemůžu mluvit vůbec za něj a v žádném případě bych si to nedovolil. A, a nevím, tohle je zase nějaký krátká větička, nějaká vytržená z kontextu. To, že Evropská unie se chová úplně sebevražedně Green Dealem, svou energetickou politikou, svojí, svým nějakým sociálním přístupem k lidem, kteří vůbec nejsou z Evropské unie a tak dále, to je prostě zjevný. A ta Evropská unie se chová sebevražedně z dlouhodobého hlediska. Říkám to velmi dlouho, Nejsem jediný. Na druhou stranu, Evropská unie má samozřejmě i mnoho výhod. A ano, postkomunistická země, když se podíváme, a teď zase budu dělat djáblu advokáta, budu obhajovat Evropskou unii, tak když se podíváme na země postsovětské postsovětský sféry vlivu, které vstoupily a které nevstoupily do Evropské unie, a podíváš se na jejich jako průměrný roční růst HDP a tak dále, tak ty země, které vstoupily do té Evropské unie, tak ten růst mají mnohem vyšší. V posledních letech v České republice teda konkrétně vzniklo spoustu spolků, které vlastně jsou pro odchod z Evropské unie. Například máme tu odchod z EU, jeden z nejznámějších spolků, který nabírá členy pořád neuvěřitelné množství. Myslím, že oni tam mají pod titul jako Společně pro Čexit, ti opravdu volají po referendu a říkají, že od posledního referenda už uběhlo 19 let a to referendum bylo neférově financováno, protože stát platil kampaň, která nás vlastně měla přesvědčit o vstupu. A jako nejednalo se tam o nějakou vyváženou debatu. Myslíš si, že to je pravda? Je to pravda, ale my opravdu jako stát, my jsme si volili garnituru, která taky směřovala k evropskému hospodářskému prostoru uh -huh. a my ten prostor chceme. Uh -huh. A teď jde o to, jestli ta Evropská unie umožní někomu být v tom evropském hospodářském prostoru a v tom Schengenu, v Schengenu ano, bez Evropské unie. A jinými slovy neumožní. Vidíme Takže to na Brexitu. Prostě v momentě, kdyby my jsme vystoupili z Evropské unie a Německo ne, tak my, my reálně s tím budeme mít hrozný problémy a hrozně schudneme. kamra otvírá určitý témata, který je jako dobrý otvírat. Ten pán vlastně na to tou původní otázkou se i ptal, proč tak kritizuješ SPD, když otvírají ty důležitá témata proti Evropské unii. Třeba témata uprchlíci, což je jako téma, který je nerado otvíráno, nikdo o tom nerad slyší, protože každý na tom je banován a zakazován mm -hmm. a tak dále. Máš s tím ty nějaké zkušenosti, když tak cestuješ po světě a po Evropě, že třeba se na to ja. někdo stěžuje. Nebo... Samozřejmě se na to stěžují všichni, jsou to takové ty věci, které se říkají v každém německém paneláku. Uh, ale neříkej se veřejně. To samý ve Švédsku a všude. Prostě, když... no dobře, a když se teda vrátíš jako k nám, třeba do komunismu, mm -hmm. není to až takhle jako podobný, že se fakt jako cenzujou? No jasně, jasně, že. jo. To je jako. Ale uh, zase. Za, za prvé, k tomu SPD. Já si myslím, že těmto tématům právě o Kamura může škodit i tím, že celkově se chová jako antisystémová strana a nikdo tyto témata nezvedá seriózním způsobem, protože se buď, buď bojí politické korektnosti všichni, anebo uh, jo, prostě nemají, nemají ten tak na bránku. Neumí to nikdo říct seriózně. Neumí nikdo říct, že je špatně, že německý důchodce má menší důchod než ten migrant, který tam přijde ze Sýrie a nikdy tam nepracoval a on dostane prostě víc peněz než ten německý důchodce, který se pak stěhuje do Tunisu, aby za ten svůj německý důchod přežil. A je tomu tak? Je tomu tak? Jako, zní to jako populismus, ale jako já tyhle příběhy slýchám a ty čísla nelžou. Čísla nelžou, to je jedna, jedna moje taková životní pravda, že čísla nelžou. Takže pokud se budeme bavit o těch hodnotách, o těch číslech a teď, co jsem zase řešil v tom Švédsku, tak to bylo to samé. Prostě přijde člověk, který tam nikdy, nikdy, nevytvořil žádnou hodnotu a ten člověk tam dostane takovou podporu, že oni tam vítej s otevřenou náručí a ti přímo ty, ti Švédi, ti původní, co to tam vybudovali, tak ti jsou z toho jako hrozně nešťastní samozřejmě. Ale nemůžou to říkat úplně na hlas. A zase, aby jsme neházeli špínu jenom na Evropskou unii, tak ta politická korektnost je v Británii a ve Spojených státech mnohem silnější. Uhum, než, je, než, je v Evro než je ve státech Evropské unie. Takže to je problém politické korektnosti. To není problém jenom Evropské unie, která samozřejmě kopíruje americký, britský model politické korektnosti a sama je papeštější než papež někdy. Ale tenhle ten, tenhle ten problém je prostě dlouhodobě. A ta Evropská unie, pokud tyhle chyby bude dělat dlouhodobě, tak na to doplatí stejně jako na, na tu energetickou politiku. A jsem rád, že nás vedení Evropské unie sleduje a že prostě během, během našeho vysílání oni změnili Green Deal o všechny ty body, kterými jsme jim řekli, že jsou špatně. A věřím, že i ty elektromobily jim mnou dojdou, že, a, že tam je chyba a ještě by jim to mohlo dojít teda v mnoha jiných věcech. Ale konkrétně ten Green Deal, tak přesně to, co my jsme popisovali někdy před rokem, kdy jsme začínali s tímhle pořadem, no, před tři čtvrtě rokem, tak se potom v průběhu během pár měsíců změnila, dokonce nás sledovala i Greta a poradila Německu, ať zapne své jaderné elektrárny, které běží v nouzovém režimu. My zdravíme Gretu a já se teda dostávám Gretu do ke Švédska, dílu. teď jsem tam byl. Ale ty mě přivádíš teda na další důležitou otázku, kterou tady mám hned jako bod 3 u Evropské unie. Velkým dotace. Říkáš, <laughs> není rozumné někam posílat peníze. Ministerstvo financí v roce 2019 uvedlo, že z unijního rozpočtu jsme obdrželi 119,9 miliardy korun a odvedli jsme do něj pouze 51,4 miliardy korun, tedy se zdá, že bereme mnohem víc, než dáváme. Ale, samozřejmě tam je nějaký ale, téměř každý financovaný projekt Evropské unie vyžaduje kofinancování z českého státního rozpočtu a to v řádu opravdu desítek procent. Nemluvím o s tím vším spojené byrokracii. Co si myslíš o dotacích z Evropské unie? To jsou dvě roviny. Dotace v soukromém sektoru jsou zločin. Jednoho podnikatele preferuješ před druhým podnikatelem. Pak existuje takový neziskový sektor, spíš jako státního charakteru, nemocnice, takovéhle věci, které třeba se nemusí vyplatit ekonomicky, nějaký ústavy pro, já nevím, něco, a tam ta dotace může existovat ze strany států, případně z Evropské unie. Problém je, že se z těch dotací stal extrémní biznis. A Problém je, že ty dotace nejsou omezený pouze na takový ty fakty jako neziskový věci, kde, to ne, jako kde je to opravdu potřeba, ale ta ideologie je zvrhl se to v hrozný biznis a v hrozný korupční prostředí, takže my máme, my máme v Praze cyklostezku s rekordní cenou 155 milionů korun za 3,5 kilometru cyklostezky. Pak máme někde i další, zase je to několik cyklostezek, který máme 30 až 50 milionů v Evropské unii průměr 5 milionů za jeden kilometr. Takže tam je i problém, že Evropská unie úplně nepočítala s tím, že do Evropské unie se jim dostane ten pravý východ, který je hmm. pěkně o škube. Takže a ty vlastně... peníze se nedostanou tam, kam mají. Oni prostě ne, ten mechanismus, aby se ty peníze nerozkradly, neexistuje žádný mechanismus na světě. No, Když pošleš do miliardu, dotace? no bylo by to skvělé, jasně hmm. že jo. Jasně, že ideologicky jako ideologické dotace špatně. Jo? Prostě jeden podnikatel je neúspěšný, druhý je úspěšný. Tak tomu neúspěšnému dám peníze a pochválím ho za to, že je neúspěšný. Nesmysl. Ale když stavíš silnici, nebo když stavíš most, nebo přehradu, nebo něco, co je jakoby opravdu ve jako veřejném zájmu a ekonomicky se to splácí desítky, desítky let, tak je potřeba, aby ten stát to za, zaplatil, zadotoval. No ale to nemá máme říkáš, stát. že je potřeba zrušit dotace. Ne je potřeba je... rozlišit dotaci, která opravdu je smysluplná, která Pro ne. Soukromě, Ale ten, mechani ten mechanismus ještě nikdy nikdo neuvedl v nějakou dokonalost. A, a, je vůbec jako, jako možný ho nastavit? Protože víš co, dotace jsou dneska, jsou dotace nástroj nátlaku a vydírání. Jasně, no. V parlamentu musí hlasovat nějakou unijní legislativu, uh... Jinak, jako straničtí kolegové v regionech budou financovat svoje už rozjeté projekty ze svého a budou muset vyluxovat místní rozpočty až do dna. To je jako jedna věc. Každý se na to jako přilepí, protože prostě musí. A druhá věc je ta, my jako v Evropské unii nebo kdekoliv nastavujeme nějaký trend, nějaký mainstream, který třeba podporují média a influenceri a nevím co všechno, třeba teď aktuálně LGBT, a tam teda ty dotace jdou větší, protože prostě to je zrovna trendy. Jak bys to jako teda udělal, aby to takhle nebylo? Vyloženě na velký uh, infrastrukturní záležitosti. Mm -hmm. Přehrada, někde nějaký tunel v, nějak, v nějaký hoře v Alpách, prostě něco To znamená, takovýho. určitě by se nezabýval asi menšinami. Uh, ne, no to je zločin. To, je, to, se, to existují konspirační teorie o tom, že to celé začalo platit KGB, i ty jejich pochody a všechno to. to jako... Ty chtěli, věděli, že nedokážou rozvrátit západ ekonomicky, tak ho chtějí rozvrátit sociálně. Že jo? A daří se to. BLOMO a různý ty pochody všech možných 70 pohlaví to jsou vlastně věci, které zaprý ubližují těm menšinám a za další prospívají. Prospějí Číně, prospěje Východu, hmm. prospívají naší konkurenci, konkurenci západního světa. No dobře, a když jsme teda zrovna tohoto tématu, tak například Orbán, Maďarsko, hmm. je to hodně kritizováno, že to právě kritizuje v Evropské hmm. unii. Myslíš si, že to dělá správně nebo ne? Kritizuje to správně. Okay. Kritici, počkej, Orbán, Orbán je hovado v mnoha směrech. Jo? Dělá plno věcí špatně, veřejnoprávní televizi si v podstatě přivlastnil pro svou vlastní propagandu a rozhodně Orbán není teda jako politik, kterýho já bych chtěl nějak vyjezduje Ale to co, to, co samozřejmě kritizuje na unii, je všechno, no všechno, velká většina toho je samozřejmě pravda. A není třeba cesta se nějak propojit v rámci V4 a kritizovat Evropskou unii? Hmm. Uh, podle mě, a teď, Ježíšmarja, teď mi pan prezident Klaus Vynadá podle mě se přeceňuje, přeceňuje se, přeceňuje se síla V4, -ky. především od momentu, kdy začala válka na Ukrajině a kdy Poláci s Maďarama by se nejraději všichni mezi sebou napadli, Slováci s Maďarama to víme, jak to jenom řeknu slovní spojení horní uhry a už se otvírají všem si v kapse. Takže, takže ne, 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 já si myslím, že V4 je samozřejmě dobrý, že když je slyšet ten hlas té Evropské unie, tak je slyšet od více než od malé České republiky. A Poláci, Maďaři, Slováci mají povahově k nám trošku blíž a mají racionálnější pohled na to, že opravdu nechceme mít ve škole šest toalety a 70 toalety pro různý pohlaví a opravdu nebudu uznávat, že se někdo ráno probudí s jiným pohlavím, než který má odpoledne. Prostě tohle to jsou věci, které nám můžou sežrat Němci, které nám můžou sežrat nějaký skandinávci rozmazlený, ale rozhodně my jako z toho máme samozřejmě srandu všichni. No ale na jednu stranu říkáš, že je tedy cestou se propojovat s ostatními, kteří mají tu sílu a kritizovat Evropskou unii a druhou stranu říká, že V4 jako já říkám, že Já říkám, že by se mi líbilo, kdyby to tak bylo, a já jenom říkám, že ta V4 prostě reálně slabá. Nefunguje. Nefunguje. Mně hmm. hmm. uh, okay. by se to líbilo, a mně by se líbilo, kdyby... Uh, Taková ošklivá věta Německo procitne, nebudu říkat, který německý politik to říkal. Uh, tak kdyby Německo opravdu procitlo, ale tím správným způsobem, tak by to pro nás bylo velmi důležitý. No. <laughs> to si nemyslím, že se stane. Uh, ale hele, jako, jako teď to zatýkání v tom Německu, že jo, tam, tam strčili tam někoho od AFD a tohle dělají, že tam chtěli udělat hmm. hitlerovský převrat, a. nějaký duchodci. Já si myslím, že po Němců už si ťuká na čelo. No to ťuká, ale musí neveřejně. Neveřejně, a tak to je <laughs> německá bonzácká povaha, oni se to hmm. můžou sami, jo. Ale, ale uh, já, mám, já mám hodně přátel v Německu a s chodou okolností to jsou přátelé, třeba, který mají podobný auta, jako já, máme podobný zájmy, jeden má 140 bytů v centru Bamberku, jeden je prostě z Měchova, druhý to opravdu, a jsou to opravdu jako bohatý Němčouři, hmm. opravdu jako kšandy, kožený trenky a 30 Mercedesů v garáži a hrázděný domy a opravdu jsou jako frajeři a velmi vzdělaný. Všichni volí AFD a všichni se o tom baví až po pátém tupláku. Můj strejda sluníčkář taky to je Nejsou to žádný no. radikálové, nejsou to žádný rasisti ani náznakem, není to nikdo, kdo by adoroval uh, režim uh, NSDAP a ano. tak dále. A jsou to podnikatelé, jsou to racionální lidi, jsou to lidi s normálním rozumem, který umějí počítat, který vědí, že není dobrý, aby Merklová a ta, ta, ta politika, no. co nastavila Merklová, Schröder a všichni tady ty, tyhle ty lidi, aby aby to jako pokračovalo do nekonečna. I ten Scholz prostě, je to strašný levičástí, to, co se děje v Berlíně, to, co se děje ve velkých městech. Danění nemovitostí, vyvlastňování, návrhy zelených, že když budeš mít majetek nad teď tuším miliardu eur, tak stoprocentní zdanění, hmm. znárodnění. Jinými slovy, prostě oni mají, dneska jsou v Německu strany, které mají znárodnění ve svém programu. Tyhle lidi proti tomu bojují a jediný, kdo proti tomu nahlas vystupuje a je AFD prostě. Bohužel to tak je. Zákony. Po dotacích se dostáváme k zákonu, protože většina zákonů v dnešní době nepochází a nemá svůj původ z poslanecké sněmovně, hmm. ale z Evropského parlamentu. A dokonce Evropská unie sama přiznává, že Tvoří až 40 zákonů, takový ti euroskeptičtí lidé, co jakoby chtějí třeba vystoupit z Evropské unie, říkají, že to je mnohem více, že to je 50 až 60 Co si o tom myslíš? Jako počet těch zákonů? Mm -hmm. Prosím tě, tak za, za prvé. Uh... To, kolik je to procent jsou čísla, která nelžou. Jo, jeden rok je to 64%, jeden rok je to 50%, takže tady tyto žabomyší války, kolik je to procent, to je prostě blbost. Jo? Bývá to 40 až 60% je implementace evropského práva v našem právním systému. Když budeš studovat evropský právo, tak na prvních hodinách, a státnici, tak na prvních hodinách si. Přečteš v těch knihách jednu z nejzásadnějších věcí, že komunitární právo je nadřazeno vnitrostátnímu právu. A to si přečteš, a teď si tukáš na hlavu, říkáš si. Takže cokoliv, co vymyslí v Evropské unii, tak je nadřazený. Pokud dojde k nějakému konfliktu toho práva, tak je nadřazený. Ono to má plno výhod. Třeba tím, že jsem brzy na tak tady nešli přihlásit auta s volantem vpravo. A říkám, a v Polsku to jde, tady to nejde. A v Británii je, v té době byla. V Evropské unii, volný trh, nazdar. Dá se to k soudu, šup, a už tady jdou přihlásit auta s volantem vpravo. Takže má to i své výhody, to komunitární právo a to jeho nadřazenost, ale má to samozřejmě plno svých nevýhod. Nevýhoda je to, že Evropská unie si myslí, že je potřeba mít na všechno zákon. Že všechno je potřeba mít popsaný v zákoně. A e, ty zákony samozřejmě se většinou ani nedodrží a nejde to dodržovat a nikdo je ani reálně nemůže znát. A to množství těch zákonů je extrémně obrovský a ty směrnice, ty směrnice sem chodí, takže se v podstatě schvalují úplně automaticky. To nejsou zákony, kterými bychom projednávali v, v českém parlamentu. To se tam jenom přečtá, všichni jako a... No a jsme teda ještě vůbec suverénní stát, když musíme dodržovat tyto direktivy? V žádném případě nejsme suverénní stát, protože, jak říkám, to, co se naučíš, když budeš studovat evropský právo, tak zjistíš, že od Lisabonské smlouvy je veškeré komunitární právo hmm. nadřazené. Takže nejsme suverénní stát, nejsme vojensky, jsme členem NATO, nejsme suverénním státem, bohužel teda jako práv v tom pojetí toho práva, že to. Pořád máme jako NATO, NATO pardon, máme veto, možnost nějakého, nějakých opravdových blbostí z té Evropské unii, to tam pořád je. a to veto se teď snaží i díky Maďarům jako nabourat a to je, to je asi to nejnebezpečnější, co by se mohlo stát. V ten moment by Evropská unie opravdu jako začala se federalizovat takovým způsobem, že by to bylo nebezpečný. Já říkám, vzhledem k tomu, co se děje, jak je turbulentní doba, co se děje ve světě, tak já i věřím tomu, že se Evropská unie může opravdu během pár hmm. let jako rozpadnout. Já jsem si dřív Dřív se, taky lidi říkali, že Sovětský svaz, to je, tisíce říše, to nejde rozpadnout. O tisíciletí říši to si mysleli i v Německu, že jo, chvilku. A po nich se Evropská unie nádherně inspirovala. To vlastně s tím přišel Adolf, prostě, že rozhodně není dobrý mít úplně jako demokracii, takže Evropský parlament není úplně jako parlament, takže v podstatě jako poslanec Evropského parlamentu nemůžeš dát návrh zákona nebo tak a prostě ta, ta nadřazená instituce si to pěkně jako ty zákony tam necháno odhlasovat, ale no ne. Ale popírá to trochu tu demokracii, co Popírá, máš? Popírá to demokracie, samozřejmě jako Evropská unie není. Evropská unie není úplně demokratická, nebo respektive není demokratická v tomto směru, protože. Je to mnohonásobná zastupitelská demokracie, hmm. protože ty volíš někoho, kdo volí někoho, kdo volí někoho, ten to tam nadiktuje a jo, je to, pak se to jenom schválí a my to jako automaticky tady schválíme v parlamentu. A je to. Takže rozhodně to není demokratický, nicméně ty úplně demokratický režimy mají strašně malou pružnost. Jo. A takový kolos, jako je Evropská unie, kde by byla hodně demokratická, každý si tam mohl jako navrhovat zákony a tohle tak si myslím, že by to bylo ještě víc neprůžný, mm -hmm. než byl sovětský svaz. Ale víc Evropa nebo Čech? Já jsem absolutně typický čistý Čech. I přestože že pokrevně pokrevně mám předky jakoby z jiných zemí, tak, tak jsem úplně typický Čech a jsem na to hrozně hrdý a dávám to všude sežrat, hlavně v těm, těm frérům v té západní Evropě, protože v 90. letech nám se jezdili Němci za kurvama a chlastat, že jo, tak to otáčím a dělám to tak, že já jezdím do té západní Evropy dělat tu ostudu jako že dělali oni u nás. A to je váš idol Filip, Filip Turek. Já vám dneska moc děkuji, Filipe, děkuji za tvůj komentář k Evropské unii. Já děkuji. Ať už pozitivní nebo negativní, vemte si z toho, co považujete za vhodné a těšíme se na vaše komentáře. Děkujeme.